prezentace o IWPS. Já tady vážím informatik tradičně reportu o tom, jak by bylo hezké, kdyby IWPS bylo hezké, kdybychom na to měli čas a prostředky. Tak to je další ze série do těch přednášek. Já tady teda dneska, to tady pak napadlo, já jsem se tam představil, že jsem předseda občanského sdružení OSGLC, člen Board of Directors, OSGO, Professor Justice Show Foundation a spolupracuju dneska s firmou BioSense. A tady mluvím za divou tým projektu PyWPS nebo PyWPS. Tenhle ten projekt vznikl od roku 2006 a jedná se o implementaci standardu OGC, WPS nebo WPS, web processing service, na straně vstupu v jazyce Python. Tady nemáte vůbec žádný obrázek prostě proto, že já jsem zatím ještě nevymyslel, jak to graficky znázornit, že co to dělá, mám nějaký neumělý obrázek, který to popisuju, ale smysl té prezentace asi není jako popularizovat WPS standard, takže předpokládám, že všichni víte, když tak můžeme vyřešit v sekci dotazy. Tak, to stávající verze PyWPS je na podporu GPL licencí a nová verze bude pod licencí BSD. Tím působem mě těší, že tady není ještě tak, abychom se o tom mohli pohádat. Já už jsem tady to už se bude na hrát pořád. No. Je to absolutní jazyce Python a mezi ostatními implementacemi PyWPS vyniká především toho standardu WPS, tak PyWPS vyniká rychlostí instalace, konfigurace. To je jako největší jeho deviza, největší charakteristika. Česká strana neustále vrací jako zpětná vazba všech uživatelů, kteří říkají, jo, PyWPS, to jsem měl za 5 minut na hozen. Ale 52 words například, to prostě jsem nerozjel za to, například. Záleží, jak moc vám je ta platforma a tak dále. Tak, psaní skriptů potom jako takový je taky vlastně strašně moc jednoduchý. PyWPS od začátku obsahuje podporu pro skripty v GRASu, takhle to samozřejmě nevypadá. Je to opravdu Matrix, písmenka běhají z logu. Další podpora, která tam od začátku nějakým způsobem je GDAL OGR, nebo například tady používá ECO, takže statistický software někde na Pize. Já jsem tady říkal, že loni vlastně, že v roce 2006 ta krajina GeoPythonu vypadala úplně jak vypadá dneska. GRAS neměl rozhraní jazyce Python, byl tady nějaký Python 2.2, jakožto verze toho jazyka, po toho interpretu. Prakticky žádná podpora pro parzování do velkých textů a souborů. Tady chyběly knihovny na práci s OGC standardy. Všechno se to člověk musel dělat ručně, nějak se to vymýšlet ručně. A nejužívanější formát byl SF shapefile, mluvilo se o GML, tenkrát VZ2, že to prostě jako je ten formát, který by mohl ten shapefile konečně zabít. Postupem času se přišlo s tím, že to bude KML, ten formát, který zabije shapefile a shapefile tady je s námi pořád. Jak vypadá dneska krajina GeoPythonu? Máme tady Python 3, GRAS má nativní vazbu, přímo GRASovský, C-čkovský modul, jak můžete spouštět z Pythonu. Máte nový projekty typu LXML na parzování velkých XML-ek, OVS-lib, věc, se kterou můžete klientsky používat na OGC standardy, což neúspěšně testuju na většině českých, tedy inspiřích serverů a služba. Verkcoj, nástroj pro vlastně tvorbu Python stacků. Jsou tady nové formáty, které vypadají, že konečně ta komunita nějakým způsobem přijmula. Ono by se konkrétně GeoJSON, TopoJSON, kde dneska je KML, že jo, toto tíhají pár dneska. Dneska já teda o něj nezavadím prakticky. Tak na týdenské adrese jsme vytvořili jednu se roadmapu. Ta roadmapa je samozřejmě stále ve vývoji. A to, o čem se bavíme, že bychom rádi dělali, že pracujeme tady PyWPS 4 a to teda děláme. A máme rozpracovanou roadmapu pro další verzi PyWPS 4.1. Ta roadmapa, ta adresa je šílená, nicméně, když prostě na GitHub najdete PyWPS 4 a tam půjdete na issues a milestones, tak to tam je.
Tak, v tuhle chvíli, co máme v Pyware V4? Jak to funguje? Máme na to testy, je to psané na Python 2, 7 i 3, 3 v tuhle chvíli, testy probíhají. Pardon, můžu muset mluvit potichu. Máme validátory. PyWebS v té původní verzi nikdy nic nevalidovalo, prostě ty data nějakým způsobem přišly do toho systému a ty knihovny pod tím, ten GDAL nebo to OGR, jako to buď sežrali nebo ne. A teď máme 4-stupňovou validaci. Pro shapefily i pro GM jsme schopni validovat od pitomůstky, jako je mime-type toho souboru, až po schéma v podstatě. XML schéma, proti kterému validujeme ten vstupní soubor. Záleží na uživatelovi, jak moc striktní chce být v té validaci. To samé platí pro GeoJSON, který dneska pomocí JSONský devalidovat úplně stejně, jako by to bylo vlastně XML. Takže tady děláme trochu špinavé práce za uživatele. Máme nějakou serverovou implementaci založený na Verkcovic, což je popularní kinovina, kniha na toho serverových aplikací, toho tu část jsem nedělal. Já moc tomu nerozumím, je to pro mě trochu magie, ale je to to, co líbí jako tím serverovým protokolským světem v dnešní době. Máme něco, čemu říkáme IO Handler, což je jakýsi univerzální objekt, který se tváří hodně transparentně, je to v podstatě věc, do které vy můžete nahrát jakékoliv ty dat, typu string, typu velký TIFF, nebo nějaký prostě geodata a vy to do toho uložíte nějakou formou, ta forma může být přes, že to pošlete jako stream datovej, nebo že tomu dáte jméno souboru, nebo že tam jako fyzicky dáte nějaký string a zase to z toho můžete vyzvednout ven. A zase v jakýkoliv z těch forem, to znamená, vy do toho nahrajete jméno souboru a potom si řeknete někde dál, že všechno chcete vlastně data stream a ten IO handler si to vevnitř transparentně přežvíká a vám to dá v takové formě, jaký to potřebujete. Říkám vám, myslím, že samozřejmě programátory, respektive ty lidi, kteří budou si ty své procesy psát. A poslední kus, který máme, jako jednou z těch spodních komponent, kterou máme napsanou, je jednoduchoučká věc, File Storage. Je to věc, která sluhuje to, že prostě přišel přesně od klienta, přišel soubor, přišel nějaký data, někde musíte fyzicky mít uložení, někde s ním musíte pracovat, až to celý skončí, tak nějaký výsledek, nějaký operace musíte zase někde fyzicky uložit, někde to musí žít, tak to děláte na ten file storage. Co by to? Já jsem vám musel nevědět, proč skončil něco. Promiňte. Jsem přeskočil. Z nějakého důvodu. Co by to ještě mělo mít, tady chybí slide. Teď bude chce improvizovat, nicméně například nám chybí konfigurace v tuhle chvíli. Nejde ta věc, nejde konfigurovat a instalační procesy jsou konfigurované a tak dále. Co by mělo mít PyWebS 4.1? Mělo by to umět výstupy přes GeoServer, MapServer a QGIS server. Ne úplně, všechny najednou ne, ale prostě přes nějakou takovouhle věc. Jde o to, že když máte výsledek interpolace, typu digitální model reliefu, tak vy chcete nějakým způsobem potom tomu klientovi předat a pokud si to může udělat na hlavu, co mu ty data pošlou, gigový datasety, no a nebo mu zpřístupníte webovou službu typu VCS, se kterým si to bude ptát. To samé platí pro vektorové soubory, vektorové data. PyWebS je v tomhle tom, jsem rád, že to můžu říct, inovativní, prostě jsme jako většinou první, kdo přijde s nějakým nápadem, provede nějaký prototyp, už to nemáme sílu dotáhnout, přijdu ostatní projekty, říkajte dobrý nápad a už nám to od nás a dotáhnout na rozdíl od nás na nějaký jako opravdu použitelný produkční fáze. Takže jedna z těch myšlenek je, když mám teda velký data na server, tak je přece blbost to posílat jako soubory nebo na to odkazovat jako na soubory, když já z toho můžu dát webovou službu normálně podle OGC a můžu to těm klientům dávat v takový méně násilný formě. Rádi bychom tomu dodělali nějaký administrativní restový rozhraní. Tak a potom ještě jsem tady mluvil o tom, že existuje nějaký file storage. To je ta poslední položka. Ukládáme normálně fyzicky na disk, pracujeme normálně se soubory. A my bychom byli rádi, kdyby se nám podařilo vyrobit jakýsi database storage. To znamená, v překladu nastaví se, že to bude v PostGISu žít celý,
včetně rasterů nebo jenom vektory, to se prostě ještě ukáže. A PVPS bude fungovat rázem s Postgresem, jako teda s tou stílem, kam bude ty data tlačit a věci se bude vyzvedávat. A samozřejmě se bavíme o tom, že by to chtělo nějaký síťový prvky, prostě tak proč to má běžet fyzicky všechno na jednou železe, proč by nemohlo ty data žít někde na nějakém FTPu nebo v nějakém Dropboxu. Takovým směrem uvažujeme. Tak, co nás brzdí? No, čas a peníze. Nebo není tam žádné nebo, je to prostě čas a peníze. To nedostatek času, nedostatek peněz. Momentálně v tuhle chvíli v tom týmu nemá nikdo v popisu práce pracovat na PVPS. Jak ten tým stárne, tak nadšení opadne. Chybí jednak sponzoři toho projektu, kteří tady kdysi byli. Chybí samozřejmě i makáči, kteří by tu práci fyzicky dělali. Něco na obzoru je, v Lucembursku se chystá jakýsi projekt, kde to vypadá, že bude zaplacený půl rok vývojáře na PVPS, ale je to poměrně málo. Ti z vás, kdo se pohybují okolo těch open source-ových projektů, tak ví, že vlastně máme jako dobrou, říct dobrovolníků se dá dost dlouho, ale jestli ten projekt má přežít, tak se musí, on se říká profesionalizovat, ale profesionalizovat je slovo, které použijete, když nevíte, jak to říct jinak. Čili když ten projekt má nějaký působem přežít a něco garantovat, tak potřebujete prostě zatím mít nějaký finanční toky. A práce. Na aktuálním kódu pracují asi volem času zhruba 3 lidi. Získali jsme ale jednoho studenta z Google Summer of Code Project ve spolupráci s OSGO. PVPS není OSGO projekt. My jsme měli asi 4 přihlášky, všechny asi. 3 z nich jsme opravdu, jako říkali, to bylo to super, kdyby nám to vyšlo. Ale potom v licitaci OSGO dostalo asi 30 volných slotů do Google Summer of Code. A vzhledem k tomu, že PVPS není OSGO projekt, tak jsme jakoby ustoupili trošku. A vzali jsme si teda jenom jeden z těch slotů. A byli jsme samozřejmě jasně za něj moc vděční. Tak, tím, co jsem řekl před chvilkou, souvisí to, že bych chtěl poděkovat minulým a současným a hlavně budoucím sponzorům, kteří umožnili to, že PVPS dneska je tam, kde je a že stále žije tenhle ten projekt. Já doufám samozřejmě, že ty firmy budou přibývat. I kvůli tomu se snažíme dát trošku účesat dohromady roadmapu, abychom mohli prostě přestoupit naše sponzory a říct jim, že když nám dáte 10 000 euro teď, tak za to jsme schopni. Máme takovýhle plán, za to bychom rádi udělali následující věci, aby teda ty firmy viděly, co na ty peníze dostanou. No a já vám děkuju za pozornost. Chcel som sa opýtať, jak vlastne má byť tá integrácia s tými